Vítejte u mýho dalšího videa. Přáli jste si pohádku? Máte ji mít, tady je. Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál, je rybníček brčální. Tak, dost srandy. Znovu říkám, že pokud chcete mít úplně přesnou podobu ty písničky, tak běžte na Pokáčův kanál, protože on ji tam hraje opravdu o něco jinak než já. Já ji nemám tak přesnou, všichni to asi slyšíme, že to není tak přesný. Akorát YouTube je trošku proti. Takže začátek je jednoduchý, já mám pátý pražec, vy budete mít čtvrtý pražec. A celkem jednoduchá skladba, protože se skládá ze tří akordů, ale samozřejmě ty vyhrávky Pokáčovi tam jsou velmi těžký. Takže ukážeme si akordy. Je to vlastně Amol, Fko, zprostý Fko, a ty akordy jsou furt do kolečka. A vibrnk je v podstatě druhá struna od zhora, druhá struna od spoda a jedu furt jakoby. Takový máchání je to. Samozřejmě je to podobný, není to stejný, ale můžete to dělat podobným způsobem. V lesích, princezna jako poupě, co má místo království, pervity nový doupě. A s tím si vlastně vystačíte celou skladbu. Samozřejmě nejtěžší na tom je ta Pokáčova skvělá vyhrávka, protože ty tři akordy sami o sobě by nebyla taková pecka, ale ta skladba, nebo tu pecku, tu skladbu dělá ta Pokáčova šikovnost těch prstů. A já jsem se to snažil okoukat, já jsem se to snažil oposlouchat a v podstatě ten začátek je na Amolu. A když se kouknete na Pokáčův kanál, tak on vlastně začíná tím, že druhou strunu stiskne. Hodně akordů hraje levá ruka jako hammer příraz, takže i ten začátek je zhruba takhle. Stisknu strunu, pustím strunu. A přecházím na F-ko. Ještě jednou. Jak to zjednodušit? Samozřejmě pro ty z vás, pro který to bude těžký, hrajte si to bez těch vyhrávek. Až budete umět ten vibrnk, tak přejděte teprve teďko na tu vyhrávku. A začněte tak, že si budete zkoušet. A pak malíček. Malíček na, vlastně na druhou strunu a na poslední strunu děláte ten příraz. Tohle když si nacvičíte, to by vám nemělo dělat problém, vlastně, nebo nemělo dělat problém hrát tuto skladbu s těma cukroblikama. Já to dám teda ještě jednou a pomalu. Zkusím
ještě jednoho detailu, co by vám mohlo pomoct. Ámol. Návrh. Pokud by tohle nestačilo, udělám live stream. Budu vás to učit live. Zapneme si někdy večer kolem 9. hodiny live stream a všichni z vás, kdo se budete chtít přijít, doučit, naučit, zkusit, zahrát pohádku, ale mým způsobem, tak můžete přijít a uděláme to formou live streamu. Tak pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád za like, komentář, a nebo když budete toto video sdílet se svými přáteli, kteří mají třeba rádi pokáče a zahrali by si rádi nějakou jeho písničku. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalších videí zase. Ahoj!